Moravské vinobraní patří mezi ty vůbec nejznámější podzimní akce na jižní Moravě. Ročník 2023 tento fakt jen potvrdil. Návštěvníci na 3 dny obsadili centrum Mikulova i okolí. Největší pozornosti se samozřejmě dostávalo královskému páru, který se postaral nejen o hlavní oficiality, ale pohyboval se po centru města a navštěvoval různé doprovodné aktivity. Přibím poprvé. Přibím na všechny ty, jenž tuto zemi dostali z lůdu na pralesa, jenž zasadili svá pole, jenž zasadili vinice, kteří postavili město, aby my jsme se zde na tomto místě mohli setkat. Přibím poprvé na předky našich předků. Na vaše zdraví, hlavně na vaše zdraví, mějte se. Duže, připravte naše koně, jdeme kruhem opět Mikulu. Na zdraví. Palavské vinobraní je nejprestižnější kulturní společenskou akcí roku, takže my se vždycky v Mikulově na Palavské vinobraní samozřejmě strašně moc těšíme. A to letošní je bohaté samozřejmě na kulturní program. Vyšlo nám úplně fantasticky počasí, takže já vidím to vlastně okolí sebe, jak procházím, tak lidi jsou spokojení, šťastní, úsměvy na tvářích, takže určitě si Palavské vinobraní a Mikulov tento víkend užívají. Nejvíce si všichni užívali vína a burčáku. Toho se spotřebovalo tisíce litrů a pochutnal si i bůh Bacchus. Tento slavnostní den přikvačili na Palavské vinobraní. Nuže tedy prosím, slyšte desatra Bachova. Za prvé, ten, který v tento čas ní žádného z mnoha druhů vín neokusí, nech je vypovězen za brány města. Je to zhruba kolem 40 až 50 tisíc litrů burčáku za celý víkend. Já jsem se díval, že burčák teda je tady dokonce i růžový, jsem viděl, ale to bylo trochu opožděné, nebyl třeba strach, že by toho burčáku bylo málo? Myslím si, že ne, protože jsem se ptala i vinařů, co se týče úrody, jak to vypadá, a bylo mi řečeno, že sice se to maličko zpozdilo kvůli počasí, ale tím, že teďka přišly vlastně i ty teplé dny, tak to hodně pomůže, to dá se říct babí léto, a všichni to zvládli, všichni to stihli. Já mocí boží i lidskou udělujeme vám, vinaři, i vám, městu, právo lisovat hrozny. Každoročně dorazí vší masy lidí, je nutné usměrnit a rozptýlit, což se také daří. Samostatný program běží po celý víkend na 6 různých místech. To zaručuje kromě jiného i pestrost zábavy. Každé to místo má jako kdyby jiné zaměření. Třeba tady na náměstí pravidelně je to pro místní lidi, je to hodně o folkloru, o folklorní hudbě, takže se tady střídají různé cymbálové soubory a místní, lokální taneční soubory a tak dál. Když to třeba amfiteátr už je malinko pro jinou věkovou skupinu, kdy tam opět se snažíme dostat kapely nejenom pro ty náctileté, ale i pro ty starší, ale je to takový velký rozptyl. Když to třeba zámek, kde je veřejná ochutnávka vín, kde je letos 655 vzorků vína, tak tam se schodí ti fajnšmekři, kteří mají rádi víno a kteří rádi posedí a chviličku prostě tam zůstanou, opět tam hraje cymbálová muzika. A vlastně další místo je zámecký sál, kde každým rokem míváme panelovou diskuzi. Letos je to na téma Zlaté české ručičky a máme tam 4 významné hosty, jako pana profesora Jana Pirka, je tam také známý umělecký sklář Jiří Pačínek, nebo architekt a nebo také myslím Ivo Kahánek, a to je klavírista a hudební pedagog. O panelovou diskuzi byl skutečně zájem, přestože šlo spíše o odbornou část programu. Poslechnout si lidi, kteří mají skutečně zlaté ručičky, bylo přínosné. Doktor Pirk se ale vyjádřil také k vínu. Přes veškerou veselost, které způsobuje, pojmenoval také rizika pití alkoholu. Vše shrnul do univerzální poučky. Teď, co to je přiměřené pití vína? Přiměřené pití vína je takové množství, které nedělá problémy ani tomu konzumentovi, ani jeho okolí. Kulturní nabídka Palavského vinobraní bývá každoročně obdobná, i když vystupující skupiny se samozřejmě mění. Pořadatelé jdou cestou, která se jim už ověřila, a neexperimentují. Mezi drobnější novinky patřilo také například společné malování. V jedné z místností zámku se zapojili především děti. Mohli spolu utvářet sdílenou malbu Pálavy.
Jinak se ale letošní změny týkaly spíše technické organizace, která je neméně důležitá. My jsme, musím říct, hodně konzervativní, takže spousta věcí zůstává stejných. To znamená, že se vše odehrává na 6 místech. Vždycky se snažíme akorát nějakou třešničku na dortu tam něco přidat. Myslím, že asi letošní přidání je charitativní věc, kdy podporujeme malého Matěje, 7letého ze Zlína, který potřebuje kostní dřeň a každé 4 týdny musí chodit na krevní transfuze. Takže v Zámecké zahradě je už druhý den stánek, kde ti, co eventuálně budou mít zájem a je mezi 18 a 35 lety, tak mohou nechat víceméně se vyšetřit a je to možné i s trochou alkoholu, takže tím se zjistí, jestli někdo bude možný dárce pro malého Matěje a doufám, že se nám podaří někoho najít. Takže to je asi první věc. A druhá, že jsme se snažili trošku vyšperkovat víc dopravu, protože spousta lidí sem jezdí vozy, tak aby měli všichni kde zaparkovat, tak máme víc odstavných parkovišť a kromě toho ještě jsme vlastně podpořili to taxi službou, aby v nočních hodinách se měli návštěvníci jak dostat domů, protože ve většině případů to vypadá tak, že v jednu hodinu vám všichni volají a ptají se, kdy pojede další autobus k ním domů, což my nejsme schopni už zařídit. Takže máme taxi službu a opět i z toho výtěžek vlastně z té tržby jde zase pro změnu na Břeclavskou nemocnici na porodní oddělení. Pálavské vinobraní je samozřejmě obrovskou oslavou vína a velké poděkování patří vlastně všem vinařům i těm, kteří se na tím podílejí. Protože ta nabídka je opravdu pestrá a ten kulturní program Mikulovská rozvojová úplně fantasticky připravila a já fakt věřím, že i vinaři, i návštěvníci, všichni si naše pálavské vinobraní užijí. O těchto slovech zřejmě nelze pochybovat. Kdo by v davech návštěvníků hledal někoho, kdo si akci neužívá, asi by se musel hodně snažit.